Český misionář přijede do Afriky a rozhodne se, že bude učit černochy česky. No a taky tak vodí jako potom pralese a ukazuje jim jednotlivé věci a snaží se, aby ty černoši po něm opakovali. Tak říká, tohle je liána. To je liána! No správně, a tohle je opice. To je opice! No výborně! No a tak pokračujou dál. Najednou rozhrne křoví a kouká, tam černoch si to rozdává s černoškou. Hele, buší do toho úplně neuvěřitelným způsobem. No samozřejmě, misionář je zbožný člověk. No a teď přemýšlí, jak z toho vybruslit. No tak těm černochům říká. No, jezdí na kole. Najednou jeden z těch černochů vyskočí, vezme kopí, vlítne na ně a začne je bodat tím kopím. Chlapa, ženskou, hele, úplně je tam rozmydlí, ne? To je prostě strašný vražda, ne? Pro boha svatého, co jsi to udělal? To kolo bylo moje.